Dobrý den. Extralize se schyluje k jedné z největších finálových bitev dekády. Hokejoví giganti Třinec a Sparta odstartují na velikonoční pondělí souboj o Masarykův pohár. A v baráži se zase rozhodne o 14. účastníkovi nejvyšší soutěže pro příští ročník. V jakých aspektech může mít ve finále navrch Třinec a Sparta? A je pro Kladno dlouhá pauza před baráží spíš výhodou nebo přítěží? V novém dílu Hockey Focus podcastu budou o těchto tématech diskutovat hokejový expert ČT Sport Milan Antoš. Zdravím všechny, ahoj. Redaktor deníku Sport Ondřej Kuchář. Ahoj, dobrý den. A Petr Musil z webu ČT Sport.cz. Ahoj a příjemný poslech. A od mikrofonu zdraví Tomáš Řanda. A začneme bitvou o Masarykův pohár, která je vrcholem snažení obou velkou klubů. U Třince jde o útok na titulový hat-trick. Sparta zase chce získat zlaté medaile po dlouhých 15 letech. Očekávání atraktivního hokeje jsou velká. Nehrozí ale, Milane, že v finále výrazně ovlivní ten propracovaný herní systém Třince, který klade velký důraz na tu poctivou defenzivu? Tak všichni věříme, že jo, že to tak bude, že to určitě ovlivní. Tak sejdou se dva styly, dva různý hokeje, jeden plný kvalitních hráčů, bych řekl top hráčů, který se sešli na Spartě, a na druhé straně prostě dobrý obranný systém a charakterní hráči, kteří jsou schopní ho plnit od první minuty do 60. Všichni, co hokej sledujeme, tak se na to těšíme, protože přesně o tom to bude. Jestli Sparta ten systém je schopná rozbít, a na druhou stranu, jestli Třinec je schopen ten systém udržet i proti takhle kvalitním hráčům a individualitám, který na straně Sparty jsou. Takže to je ta otázka, která všechny bude zajímat, a taky proto na to lidi budou se podívat a my to budeme sledovat v televizi a budeme to rozebírat každý jejich pohyb. Takže těšíme se na to a všichni doufáme, že přesně tak, jak jsi to řekl, to bude. Já myslím, že to bude úplně stejně, že jak to Milan řekl, bude to střed super ofenzívy a úžasného systému, byť Vencava Radě se tomu jako svřepě brání, když se kolem jeho týmu zmíní spojení obrana, defenzíva, beton, tak on se to snaží jako házet do autu, že takhle fakt ne, ale kdo Třinec viděl a sleduje ho, tak ví, že přesně takhle Třinec hraje. Dostane se do vedení 1-0, 2-0 a pak to zavře. Pak přestává v uzovkách hrát, postaví se v pěti lidech mezi obranou modrou čáru a červenou, a přesto není možný projít. A mají na to tak poctiví a zkušený hráče, kteří ten systém přijali a ví, že jim přinese výhru, že s tímhle systémem by tě třeba nebaví, tak budou úspěšní. Takže ho plně a já se na to moc těším, na ten střed ofenzivy a systému. V základní části Třinec ukázal, že to dovede vydržet a dodržet i proti Spartě, proti tím, jako je Sparta. Ale teď samozřejmě to finále je to zase o něco jiný a i Sparta je jiná, než byla v základní části, kde si procházela různýma krizema a teď je opravdu jako rozehraná výborně. No, přesně jak říká Ondra, já si myslím, že hlavně důležitý bude to o té první brance, jako proto většinou jako zní jako kliše, ale v tomhle zápase nebo v těchto zápasech to podle mě bude o to důležitější a kdo do tu první branku dá, tak potom se od toho může odvíjet nějakým způsobem i ten zápas, protože vlastně Třinec vyhrál ty dvě série 4-0 a mluvilo se o tom, že ty zápasy jako byly vyrovnaný, ale ve výsledku fakt obě ty série byly jako kontrolované, když proti Mladé Boleslavi, samozřejmě Mladá Boleslav byla hodně zdatným soupeřem Třinci v té hře 5-5, ale jako kromě třetího zápasu Třinec pořád v tom utkání vedl a proto si hrál ten svůj systém. A já doufám, že Sparta tohle nabourá, půjde třeba do vedení a pak ten zápas může být jiný, protože jak se ukázalo, v té sérii s Vítkovicema ani tolik ne, ale v sérii s Mladou Boleslaví, vlastně když ten třetí zápas Třinec prohrával, tak to byl vlastně nejzábavnější zápas, protože pak jako v přesilovkách to vlastně dotáhl do prodloužení a v prodloužení rozhodl, jo. Tak je opravdu, já si hlavně přeju, ať prostě to není úplně taková ta klasická šablona, jak jsme viděli v čtvrtfinále, v semifinále, protože to by asi úplně zábavný finále nebylo, ale já si myslím, že Sparta má na to, aby to udělala atraktivní finále a právě šla třeba do toho vedení a tím, ten zápas by potom byl úplně jiný, protože Třinec umí přepnout jako samozřejmě tady z tohohle stylu do toho ofenzivního a pak už to může být třeba jedna z přestřelek, jak byla v základní části, tam byly taky jako super zápasy mezi Spartou a Třincem.
Ale žádný z hráčů, který hraje playoff, tak nechce prohrát 4-0. To prostě je daný v těch hráčích, že prostě je to trapný, jo. To řeknu úplně jako familiárně, je to trapný prohrát prostě 4-0 s někým. Přestože říkáme, že ta Boleslav hrála výborně a opravdu ta série jako vizuálně byla vyrovnaná. První zápas 3-0, dobře, tam to jako Třinec zvládnul úplně hravě. Pak teda tam byl ten nájezd, kdy se tady kolem toho vedly ty obrovské diskuze, jestli šel do zpátky nebo nešel Svačina a kde si cosi a prostě si to rozebíral, ale znovu vyhrál Třinec. Jo. Pak se hraje v zápas, který je hrozně důležitý, ten třetí první v Boleslavi a oni to prostě otočejí. Zase boj v prodloužení, ale skončí to prostě pro Třinec. A pak nakonec už je vidět, že v tom čtvrtém zápase ta Boleslav už prostě přestala věřit, už to nebylo ono a dostali 2-1. Jo. A i když to zní, a vrátím se k těm zápasům, tak prostě to vypadá, že to byl vyrovnaná série, ale skončí prostě 4-0. Já jenom doufám, že prostě ta další série, která bude ta finálová, neskončí 4-0, protože mě už jako nebaví série 4-1, 4-1 a další. To sorry, to prostě není hokej. Já mám rád, když se to prostě hádá, pere, když fanoušci nadávají a to i nám, komentátorům, že nám posílají, nebo expertům nám posílají prostě, že někomu fandíme a tak dále. Ale to se stává jenom, když ta série prostě je vyrovnaná. A já poslední dobou sleduju, že ta vyrovnanost je úplně jako pryč, že výsledky 4-1, 4-0 jsou daleko častější než výsledky 4-3, to, co bylo v předkole, kde to bylo 3-2, 3-2, tak teďka prostě to je, jsou otevřený nůžky, takže jsem zvědavý tady na tu sérii, jak se ty týmy na to právě připraví, jak budou vypadat, takže to je asi k té finálové sérii ode mě, jo. Prostě těším se na to, že to bude 4-3 a bude se rozhodovat 7 zápase a lidi budou prostě nadšený a budou prostě rozebírat každý faul a každý pohyb toho hráče, protože jedný křičí, že to byl faul, druhý křičí, že to faul nebyl, že by se to mělo pouštět a tak dále. A o tom to celý je. A teďka v těch sériích, když se podíváme, tak ta série mezi Boleslaví a Třincem byla hodně vyštengrovaná, ale především jako novinářsky, že jo. Jinak to bylo 4-0, sportovně to bylo prostě 4-0. Já se přidám k tomu přání Milana, jako fakt vidět tohle finále na 7 zápasů, to bych si jako strašně přál, aby to bylo co nejdelší. A ještě možná přidám jedno, asi společný naše přání s Milanem, a to je to, ať do toho co nejméně zasahují rozhodčí, ať je to férový, ať se rozhoduje na ledě a ne u zeleného stolu, a ať na sebe kluby co nejméně žalují, ať se na sebe nepráská, ať se chovají jako chlapi, ať se to rozhodne opravdu na ledě a ne přes e-maily a vyplňování žádostí o potrestání nějakých dalších hráčů. Já jsem sledoval s úžasem první třetinu na Spartě s Budějovicema, kde podle toho nastaveného metru, který komise udělala, tak by příští zápas nehrál skoro nikdo, žádný obránce. Nehrál by prostě. Jo. A protože to byly samý zákroky na hlavu. Jo. Samý. To byly útoky od Němečka prostě na krk a hlavu. Nic, prostě tady to prostě je playoff. A pokud teda už Viktor Učík nastavil takovýhle tresty, tak pokud by Budějovice byly jako naštvaný a poslal by to, tak je prostě musí automaticky, jak Tomáška, který teda nehraje, škoda, a tak Němečka prostě dá ze hry, protože to fakt byly crosschecky na obličeji. Mě během vysílání už psali jako známí kluci, kteří hráli hokej a celého nehrajou, co to má jako znamenat. Jako. A všimněte si, tam vůbec nevidíte jako hru ramenem, jo? Nebo dohrávání na mantinelu, prostě hráči do sebe jdou, ale u brány to bylo všechno na obličeji. A to bylo na krk a zvedání rukou. To se vůbec takhle nehraje. Když se vrátili kluci, když jsem hrál proti Kabelkovi, který přišel z NHL, tak on tě trefil přesně prostě do rukou, kde si měl lokty, ale trefil tě s hokejkou, která byla u pasu. A nikdo nezvedal hole. Teďka je to prostě, jak ty hráči se buď bojejí, nebo já to nechápu, proč prostě okamžitě zvedají ruce do obličeje. To je pro mě nepochopitelná reakce těch obránců. Místo toho, aby toho hráče odtlačovali, tak mu prostě chtějí ublížit. Jo. S tímhle já nesouhlasím. Na druhou stranu to prostě přináší takový zápas, který je. A Ondra to řekl dobře. Prostě tady se stalo zvykem, že prostě všichni na sebe žalujou. Všichni rychle píšou tamty, ať udělají támec to. A především jako hrozně do toho zasahu rozhodčí, který jako vůbec tu hru nenechají plynout. Jako nenechají prostě hrát. A pak, když je jedna dobrá třetina, tak my jsme nadšení, že to konečně vypadá jako playoff, tak doufejme, že to fakt bude teďka v tom finále, že se do toho nikdo nebude montovat a bude se prostě hrát hokej.
jsme se o tom bavili teď v úterním podcastu vlastně s Robertem Zárobou. Tam je totiž jako někdy i pocit, jak kdyby celý klub měl bojovat v tom playoff. To znamená nejenom teda realizační tým, ale potom i ten další stav. Jako, tak má někdy takový pocit, co se týče těch podnětů na disciplinárku, jo? Že najednou je to prostě, to vypadá tak, jako že úplně každý musí bojovat za ten klub a posílat podněty a stěžovat si a pak je to takový uplakaný playoff. Já si myslím, že by se to měl rozdat hlavně hráči na ledě a prostě občas i respektovat tak, jak se rozhodne na ledě, protože pak jako tam přichází nespočet podnětů, nejvíc toho bylo Český Budějovic a od Mladé Boleslavy údajně a je to potom takový trošku jako uplakaný, no tak samozřejmě jako nechme, ať si to vyřídí kluci prostě na ledě, no. Ať prostě nebojuje ještě ten další stav jako tiskový mluvčí a tak dále. Potom i na sociálních sítích třeba. Milan naznačoval, že Spartě bude chybět útočník David Tomášek pro zbytek sezóny. Ondro, myslíš, že bude Sparta schopná z té svojí ofenzivní síly nahradit Tomáškovou absenci? Myslím si, že kdyby Tomášek, hráč jako Tomášek, vypadl komukoliv jinému, jakýmukoliv jinému týmu v extralize, tak to bude brutální, nenahraditelná ztráta. Ale Sparta s tou svojí ofenzivní silou, s tím širokým útokem, kde prostě trenéři to rozdělili po dvojičkách do všech jako prvních tří line, které hrají v podstatě stejně minut, tak tam se to nahradit dá. Ale myslím si, že Tomášek v aktuální formě byl jako fakt nejlepší útočník Sparty. Bez přánění. To, co si dovolil na ledě, já jsem třeba celý rok unešený z Filipa Chlapíka, ale Tomášek po svém příchodu udělal z Chlapíka ještě o půl stupínek lepšího hráče, než byl. Jejich souhra byla parádní, na ledě si úžasně vyhověli, fakt je to kliše, ale ty dva se viděli po slepu. A myslím si, že Spartě jako bude opravdu chybět, že třeba ho nahradit zvládne, že jo. Pořád byl v playoff, odehrál snad jeden zápas, byl healthy scratch, zde někdo ležal. Dobrý hokejista, střelec, který má ale jako potíž s bruslením a zbráněním. Dal se do kupy, že jo, Daniel Přibyl, byl by to úžasný příběh, kdyby se tenhle ten bojovník do sestavy vrátil, kdyby naskočil do finále, byla by to paráda, ale jako nemyslím si, že úplně 100% Sparta Tomáška nahradí. On prostě jako do jistý míry chybět bude, no. Je otázka, jak se s tím poperou, ale hráč jako on jenom tak jako někým nenahradíte, no. Snad jsem teda odpověděl na to. No, je to těžký. Tady to shrnutí bylo celkem jasný. Osobně si myslím, že nahradit Tomáška v téhle formě nejde. Ještě v té souře s Chlapíkem. A asi těžko budeme jako říkat, že i když nastoupí Doležal nebo někdo, tak jako zalepí tu díru, to je jasný. Vždycky tam bude, i když nastoupí junior, tak to prostě nějak zalepí, ale ten Tomášek jim bude prostě chybět. Bude jim chybět ta překvapivá střela, no. To jako já jsem zíral, s jakou jistotou on to tam prostě pošle kamkoliv do víka a nemá problém, takže to jim bude chybět, no. Je to pro to finále je to velká škoda, jako je to obrovská individualita, která táhne ty fanoušky do hlediště a je to škoda. Bych jenom doplnil, že to bude velká škoda i pro národní tým, protože to mám informace, tak David s Davidem Tomáškem Kari Olenen počítal pro tým na mistrovství světa a v téhle formě hráč i právě v té souhře s případně s Filipem Chlapíkem, který si myslím, že taky bude mít velkou motivaci a chudě po tom, co byl pro mě pořád nepochopitelně opomenutý z nominace pro olympijské hry, tak i pro národák bude tohle velká ztráta. A když na to dobali mi další věc, tak David měl velice blízko k podpisu smlouvy ve Švýcarsku, kde se jednalo a z toho teď pravděpodobně taky sešlo, protože Tomáš Kotník není bohužel žádná sranda. Naštěstí, v tomhletom neštěstí je zlomený aspoň tak, že nemusí na operaci, že zkrátka nebude mít ten kotník sešroubovaný, což v těchto případech je to tak 50 na 50, jak se to stane. Má v tomhle štěstí, aspoň takhle, ale jsem zvědavý, kde teda bude případně hrát, protože Švýcarsko je popravdě dneska nejlepší kvíty. Rusko úplně opomíním, takže pro ty hráče je to sen, on tomu snu byl blízko a uvidí se, jak dlouho bude rekonvalescence. To ví asi Milan víc, jak dlouho tohle zranění trvá, je to nepříjemný. Ta noha v brusli jako neustále pracuje, to nejdůležitější součást vlastně část těla snad ta noha a kotník jako takovej, takže uvidí se, jak dlouho bude mimo hru, jak se dlouho bude léčit a
případně kde naskočí a kdy. Tam je hrozný riziko v tom, že v té bruse to opravdu strašně dlouho bolí a ta rehabilitace potom jako fakt trvá strašně dlouho. A někdy je to tak, že ten hráč jako už má nohu dobrou, normálně chodí venku, může běhat, všechno, ale jakmile to dá do brusle a začnou ty tlaky té brusle a tlak v tom, kdy zahybáte nebo měníte směr jízdy, tak je to hrozná bolest. Takže to je prostě omezující. Jo. Takže asi všichni jako čekají, jak to dopadne a budou čekat. A já si myslím, že Sparta, pokud bude mít možnost ho podepsat, tak ho podepíše. Jo. Takže určitě tam dojde k nějakým změnám v těch sestavách. A máš pravdu, že pokud odstřihneme KHL, tak se teďka uvidí, jaký bude pohyb těch hráčů z KHL a kam půjdou. A takováhle nabídka na Švýcarsko je opravdu exkluzivní pro hráče v tuhle tu chvíli, protože opravdu tam ty soutěže budou mít neuvěřitelnou kvalitu a my všichni, jak už jsme se tady o tom možná i bavili v tom podcastu, trošku čekáme, jakou úroveň bude mít příští rok ta extraliga, jo? I když jsme před finále, ale hráčsky, protože opravdu ten pohyb těch hráčů může být potom zásadní ty změny a může extraliga být ještě měla by být vyrovnanější, ne tak, jako to je teďka, o čem jsem se bavil na začátku. Na straně Třince musíme vyzdvihnout jméno Martina Růžičky, který v playoff zaokrouhlil počet gólů na číslo 50, ale proti Mladé Boleslavi zaznamenal jenom jednu trefu vlastně v celém playoff. Petře, jak se proměnila ta role hráče s nejzvučnějším jménem v útoku ocelářů? Tak o tom se taky namluvilo toho víc, že Martin Růžička už není jako úplně, nebo ten střelec je, ale jako nějak to upozadňuje ve prospěch týmu a je to vidět vlastně i teď v tom playoff, kdy on třeba v té přesilovce má druhý počet nejvyšší počet střel hned po Eriku Hrňovi, ale vidím na něm taky takovou lehkou jako frustraci, že vlastně z těch 8 střel, co zatím měl, tak doletěli jako 4 zatím na branku, jednou tam měl tyčku, že to jako není úplně ono, ale je to tak u Třince, že Třinci to může být vlastně jako úplně jedno, kolik dá Martin Růžička gólu, protože tam je to taky jako rozprostřený a hlavně jako Třinec hraje mnohdy i tak úsporně, že on nepotřebuje toho soupeře přestřílet, takže jsou výsledky, já nevím, 5-4 a tak dále. Martin Růžička je prostě šéf té přesilovky, ale co bylo zajímavé sledovat, tak že vlastně v tom třetím utkání v semifinále v Mladou Boleslaví to jako velice dobře zvládl i Vladimír Svačina, takže to hlavně i prostě o tom systému, jakým způsobem oceláři hrají ty přesilovky. Dá se tam vypozorovat nějaká šablona, jsou tam takové jako 3 styly, 3 typy zakončení a zvládl to i jako Vladimír Svačina. Jo. Takže Martin Růžička je pořád jedno z nejzvučnějších jmen toho útoku, ale není to úplně o něm, nebo že by to jenom stálo na něm. Ve hře 5-5 se mě třeba líbí nejvíc ta formace Nestrašil a Kovařčíci, bratři. Jo, ta hra je podle mě jako úplně nejlíp, ale uvidíme, určitě ta motivace Martina Růžičky bude velká ve Spartě, kdy si hrál a hlavně to jsou prostě dva teď jako giganti, kteří jdou proti sobě a myslím si, že možná ve finále ještě uvidíme od něho to nejlepší vlastně v tom playoff. Já mám Třinec docela nakoukaný za posledních mnoho let a jako ta proměna s Martina Růžičky je neuvěřitelná. Prostě to byl dřív hráč, který přesně byl jenom střelec, jako nic jiného. To byl střelec na levý kruh, do té kanceláře, kde sídlí Ovečkin primárně v NHL, že jo? Dostávat to na jedničku a sázet tam prostě branky. Takový byl hráč, měl potíže s bráněním, ale jako co s ním dokázal udělat Vence Varaďa za poslední roky, naroubovat do systému, přesvědčit ho, ať i on je součástí toho fungujícího stroje, který prostě táhne za jedním cílem, ať i on se naučí bránit, pohybovat se. Protože Varaďa má přesně styl, kterým chce hrát a prostě pokud to ty hráči neplní, tak jednoduše nehrajou. Přišel do Třince Bakoš, vynikající hokejista, nezapadl mu do systému na první dobrou, odehrál, nevím, 5-6 zápasů, nezapadl mu, sedí prostě, je zdravý, nehraje, je to hráč, který má obrovskou smlouvu, Třince s ním počítá na další roky, ale nehraje, protože mu prostě nezapadl, tečka. Má tam jiný hráče, který mu tam sedí a abych se vrátil zpátky, Růžička, úžasná proměna.
ať už herního stylu, tak i jako v tom bodování. On má prostě víc asistencí než gólů. To dřív bylo nemyslitelné, aby on tohle měl. Takže klobouk dolů před ním a hlavně před Vencou Varaďou, jak ho dokázal přetvořit jako v týmového hráče, byť on je pořád Martin jako v dobrý víře řečeno blázen, který prostě je typ Milana Gulaše, který absolutně nenávidí prohru a je schopný se pohádat se spoluhráčem na střídačce po střídání, protože mu špatně nahraje a nenávidí prohry, ale to řekl Milan Gulaš správně, že jako leklý ryby nic nevyhrajou nikdy a to Martin Družička ani Venca Varaďa opravdu nejsou. Tak to souvisí s tím, že ty hráči, čím jsou starší, tak prostě musí hrát takhle, musí být steklí, musí chtít vyhrát, že bez toho to prostě vůbec nejde, to byste neměl vnitřní motivaci. Když nemáte vnitřní motivaci být prostě vyhrávat a jít dál, tak čím jste starší, tím je to prostě pro vás jako složitější, jo, celkově. A já úplně nevím, jestli třeba není už, jako když hraje takhle hráč až hodně jako defenzivně, jestli to potom do budoucna není na škodu, že se musí jako zpamatovávat, aby začal znovu střílet góly. Někdy je to takový, že už pak spíš myslíte na ten systém a míň jako na to, abyste dávali góly, ale u toho Růžičky se to uvidí až příští rok. Nic to nemění na tom, že on prostě v Třinci základní části vyhrál bodování, zase byl nejlepší a teďka, že to nejde, prostě to nejde. Někdy ta forma je, někdy ta forma není. To je o těch bodech. Ale celkově prostě tam je na tom Třinci strašně vidět, jak oni chtějí vyhrát ten titul. Prostě tomu podřizují úplně všechno, aby měli ten třetí titul, aby tady prostě ukázali, že to byla doba, která pravděpodobně po téhle sezóně skončí, protože odchází Varaďa a podle všeho odchází Kundrátek i Musil, tak se to uvidí, ale je to prostě poslední velká šance jako ukázat tu hegemonii toho Třince, který to nějak jako vybudoval v nějaký době. Já to vždycky jako přidávám dobrýmu, když Slávie postoupila před těma 25 lety, kdy to bylo, a Třinec postoupil rok potom, tak prostě vždycky říkám, podívejte se, kam se Třinec za ty leta dostal, kam se dostala Slávie. Jaký je to markantní rozdíl, nový stadion, prostě hráči, lidi prostě v tom regionu prostě vědí, kdo je Třinec, vědí, kdo je Růžička. Jo. Prostě oni fakt vybudovali monstrum, který prostě má hlavu a patu a funguje to všechno a prostě se k tomu nějakým způsobem chovají. A tady to je to jejich finále, je prostě, nebo to může být, zápasový finále teďka, co bude extraligový, tak to může být poslední tečka za nějakým obdobím, který tam Varaďa vlastně vytvořil s tím týmem, který měl kolem sebe plus hráči, to není jenom o Varaďovi, to bylo o celém tom týmu, o vedení, o hráčích, kteří se tam dostali. Ono se to nezdá, jo, ale to utvářel třeba i ten Polanský, který tam byl a další hráči, kteří tam prostě tu hegemonii za tu dobu jako vytvořili. A to je potřeba si vzpomenout, že prostě jak tam začínali Kouhaščíci, kde jsou dneska a další hráči. To je jako fakt jako vybudovali klub za nějakou dobu opravdu skvělý, který sbírá prostě medaile a od kterým každý očekává, že prostě bude ve finále. Nejenom Václav Varaďa končí na střídačce Třince, ale i na té spartianské dojde po této sezóně ke změně, kde už nebudou pokračovat Josef Jandač s Miloslavem Hořavou. Zatímco teda ocáři tuhle změnu avizovali už v průběhu ročníku, tak u Sparty je to trošku překvapením. Proč podle tebe, Ondro, dochází k této změně a kdo by mohl potom do Sparty přijít místo nich? Tak primárně dochází ke změně, je to z vůle obou trenérů. Myslím, že Sparta nabízela pokračování oběma trenérům, jak Pepovi Jandačovi, tak Miloši Hořavovi. Ale Pepa Jandač už svoji rezignaci nabízel během sezony, když měli tu dlouhou sérii proher, oni od půlky prosince do půlky listopadu snad nevyhráli zápas, prohráli tam 8x v řadě, tuším. Těch krizí měli několik během sezony, Jandač svý místo nabízel, ale rezignace nebyla přijata. Namísto toho klub ještě přivedl k němu Miloš Hořavu, pak že ho během sezony. Ale dál už myslím, že Pepa Jandač už je z toho sám jako unavený. On má pocit, za mě, on má pocit, že je takový břímě té Sparty, že zkrátka jednak je hromosvod absolutní, tam jako podle mě absolutně nezaslouženě, bohužel teda. Kdykoliv se něco nepovede ve Spartě, tak první na ráně u všech je prostě Jandač. Je to špatně, je to škoda.
a chápu, že už tam jako nechce pokračovat. Myslím si, že když odbočím trochu jinam, i on má teď ohromnou motivaci Spartu uspět a rozloučit se tím titulem, tou věcí, která mu prostě chybí a ke který on jako cílí a míří tak strašně dlouho a nedaří se mu to, nedaří se mu tam dojít. A myslím si, že už to ve Spartě tak nějak jako jasně je to dohodnutý. Novými trenéry by se měli stát Pavel Patera a Patrik Martinec. Slyšel jsem taky o dalším asistentovi, který by měl být Martin Štrba. Uvidíme, jak to bude fungovat nebo ne, že Patrik Martinec stál na střídačce motoru jako asistent Jardy Modrýho v sérii, že minulý proti Spartě. Popravdě jsem hlavně zrovna na Pavla Pateru, protože jako ve Spartě, ono se to zdá, ale ve Spartě to zdaleka není jenom hokej, ten post hlavního trenéra. Tam máte mraky marketingových jako aktivit, povinností, které musíte plnit, nejenom s médiem, ale i jako s partnery, sponzory. A nevím, jestli je na tohle Pavel Patra úplně jako stavěný, na to, aby dokázal dlouze a jako líbivě mluvit, aby se dokázal sám ukazovat a prezentovat. Na tohle třeba nebyl ani Miloš Hořava, ale ten teď mezi novináře nechodí. On nebyl ani jednou v sezóně na rozhovor, chodí pouze prostě Pepa Jandač. Ale tady v této dvojici, tam jako ten Patýs bude muset jako se tohle naučit. A jsem zvědavý, jak to zvládne, protože i ten tlak, jako on, ať si říká, kdo chce, co chce, tak zatím byl v Boleslavi, že jo, kde prostě jste malej provinční regionální klub, který zdaleka není tolik na očích. Takže bude to výzva i pro něj, i pro všechny. No. Takže jsem fakt zvědavý, jak se s tím popere celý ten štáb nový trenérský. Tam jenom jedna drobnost k Martinu Štrbovi, tak jsem četl, že vlastně prodloužil smlouvu v Sokolově, což je teda jako partnerský klub jako Sparty, ale tak nevím, jestli by stíhal jako obojí. Možná jo, aby byla ta větší provázanost, to je jenom ne, taková drobná To by Petře nestihl, to nejde. Nemůžeš trénovat šanceligu a extraligu současně, to se nedá jako fyzicky utáhnout. Tam spíš o to, že pravděpodobně si ho odepsali a bude se čekat, jak se prostě domluví a oni si když tak vyjdou stříc, to asi jako je možný. No, já teda mám stejný názor, tady v tom trošku jako Ondra, že ten Pepa Jandač jako v svým způsobem byl takový hromosvod, ale on si taky za to mohl tím, že prostě jako nevyhrál pro tu Spartu ten titul, že jo. Lidi mu to jako vlastně, já nevím, jak bych to řekl, ne, že mu to vyčítá, ale prostě vidějí ho jako neúspěšného, protože prostě s takovým manšaftem se Spartou neudělal titul. Jiná věc je, že pokud budeme brát jako úspěšnost nebo neúspěšnost trenéra, jak vyhrál základní část a hrál docela pěkný hokej, takže já myslím, že to jako není špatný trenér, ale a uvidí se, kam prostě půjde. No. A ten novej Pavel Patera, no, je to stejné očekování jako od toho finále. Jo. Všichni jako trochu čekáme, jak to bude pak vypadat pod ním. No. Takže jako ta jeho práce v Boleslavi byla nějaká, ale taky byla hodně ovlivněná Radimem Rulíkem, který je extrémně zkušený trenér, že jo? Který jako to dělá už dlouhý leta, takže se uvidí, jak on tam zapadne. Patrik Martínez trénuje chvilku, že jo? To taky není jako trenér, který by měl za sebou jako mega zkušeností, ale je to přímej a rovný člověk, který ničemu nebude uhýbat. Jo? A ve Spartě prostě to zázemí má, že tam hrál, takže tu zkušenost tam má tam prostě to nějaký otevření dveře, takže může to být dobrý a jsem zvědavý, jak budou potom trpěliví, kdyby se jim náhodou nedařilo. Kdyby to náhodou po té sezóně nebylo ono. Takže to jsem zvědavý, jak to bude celkově vypadat, ale těžko se to jako předpovídá. Když se vrátíme zpátky do série z toho herního pohledu a trošku se vrátím na začátek, když jste se bavili o těch nevybíravých zákrocích do vlastně oblasti hlavy a krku a podobně. Myslíte si, že by se tedy na to finále měl trošku poupravit ten rozhodcovský metr, aby zaprvé se teda trestaly i tady ty zákroky víc, ale na druhé straně, aby ty, řekněme, drobnější fauly, hákování a podobně, aby se trestaly, řekněme, méně, aby ta hra trošku více plynula, na což si vlastně stěžovali hráči i trenéři, řekněme, hlavně v té spartansko-budějovické sérii. Milane.
No, my jsme vedli tady tu debatu s Robertem, já ji vedu vlastně každodenně s trenérama, s kterýma jsem trénoval a s kterýma se o tom bavíme. A vlastně všichni mi jako oponujou tím, že faul je vždycky faul. Faul je prostě faul a je úplně jedno, jestli je to playoff, anebo je to základní část. Já na to mám trochu jiný pohled a mám na to ten pohled, který prostě je v NHL. A kde ve chvíli, kdy prostě se hraje základní část, tak tam jsou rozhodčí, kteří jsou schopní pískat opravdu všechny hákování hokejkou, jakmile tam něco je, jde hokejka ze zhora sekání, prostě kdo trošku ty zápasy sleduje, tak to vidí prostě, jak oni to pískají. Ale přijde playoff a oni jako kdyby spolkli píšťalku, prostě nemají píšťalku. Jo, jo, jasně, přilítne tam frér z boku, trefí ho loktem na hlavu, automaticky trest, to je jasný. Ale zákroky, které jsou ramenem, dohrávání u mantinelu a další věci, takový ty držení holé v té schrumáži a kdy jeden rozčekuje druhýho a teď ten zase rozčekuje dalšího, to prostě nechaj bejt, buď to ten chlap ustojí a bude hrát dál, anebo bude brečet. Já jsem, když se vrátím zpátky, nevím jak kluci, ale já jako nezaznamenávám, že by hráči jako kritizovali, že tady to je, a brečeli ty hráči. Oni většinou brečí to vedení, jo, posílá různý ty hráči nevystoupí jako před kameru a neřeknou, je, mě to bolelo a já to takhle nechci. Ale je prostě hnusný, když obránce před bránou narve hokejku na krk a do zubů hráči prostě, který tam jako jeho povinností tam je. A jestliže tohle rozhodčí pustí, tak je to rozhodčí, který tam nemá co dělat. To je prostě blbec. Jako, jo, já se omlouvám za výraz, ale to je prostě vůl, protože jak se ten útočník má bránit jinak, když on drží hokejku v obou rukách a nebo tam přilítne bek a narve mu tu hokejku do ksichtu. Jako co má dělat? To prostě rozhodčí má vyloučit. Něco jiného je, když ten obránce opravdu chytne hokejku a toho hráče veme někam do úrovni loktů a prostě ho trefí jakoby s obouma rukama takým krátkým crosscheckem, což je běžná věc, běžný standard, který se děje kolem brány, to prostě bolí, ať je to na záda, z boku, na žebra, nebo něco, to se prostě děje, to tak je, ale prostě ten rozhodčí to musí nějakým způsobem jako poměřit a v tom playoff trochu přimouřit oko, protože by furt vylučoval. Já jsem v jedné tužce v jednom zápase, kde tam prostě byly ty, tak jsem si jenom vytáhl fauly, nevím, v kterém zápase to bylo, nechci kecat, možná jsem to i dával do tušky, kde tam přelomí prostě obránce hráči hokejku, ta hokejka mu upadne, pak ho ještě třikrát zkrosčekuje a on nejde ven a jsou tam čtyři sudí. Tak jako na co to je teda? A pak vyndá prostě hráče, který škobrtne o hokejku, kdy přešlapuje, tak ho vyloučí a tady to jako přehlídne. No to není možný přeci. Buď to teda pojedeme tohle, anebo pojedeme tohle. To je, já vím, že spoustu jako diváků, kteří se do hokej by chtěli, aby to bylo čistý. No čistý to nikdy nebude, protože když jdete do playoff, tak chcete, aby se vás ten soupeř taky bál, abyste se mu dostal pod kůži, aby se toho naštval, aby se věnoval víc těm soubojům než tomu hokeji. K tomu prostě všechno tady to slouží. Proto já bych jako trochu byl pro to, aby ty rozhodčí v tom playoff to prostě fakt nechali hrát, ale zákroky, které jsou opravdu jako tvrdý, hnusný, tak prostě vyloučit to, jo, ale ne za každý škobrtnutí, že někdo upadne, tak se vylučuje. A co si budeme povídat, jako dneska má každý ochranný štítek v očí a každý tam přihrává, jak dostal do obličeje, že jo, prostě by měl vidět, měl by to posuzovat. No, jako, já mám na to teda trochu jiný názor, ale chtěl jsem říct několik věcí. Za prvý, jako hráči, že jo, to nebudou, ty nebudou nikdy takový, že se seberou a půjdou před kameru brečet, jak je to bolí, ale bavím se s mnoha hráčema jako off record, mimo jako rozhovory a tam to teda slyším velice často. Jak je to strašně sere splněno tím, že se prostě tyhle věci nepískají. Že zkrátka, já jsem teda tábor ten, že faul je faul, ať je jaká fáze sezony je, jsem proto, ať se pouští víc hra do těla, ať se hráči momentinou hřežou, ať je to tvrdý, ať po sobě chodí, ale prostě strašně mi vadí ty hákování a držení. Co chci říct, proč? Protože to prostě maže rozdíly mezi dobrým a špatným týmem. Když ten dobrý tím jako brutálně ztrácí výhodu. On ten hráč je s pukem na holi, je šikovnej, takže by od toho mantinelu vyjel, z první vyjel by do šance, ale když ho ten soupeř slabší, pomalejší, horší, prostě podrží, zahákne, tak tu výhodu ztrácí. A já chci vidět útočný hokej, chci vidět to, že vítězí ten lepší, ten kreativnější, ten, který na to má a bohužel tímhle metrem, který teda se jako pustil za mě, něco se pouští jako až moc, něco se trestá úplně zbytečně, jak řekl Milan, jako ty některé fauly zásah do oblasti hlavy a krku. To mi přijde úplně,
to dřív byl opravdu jako vražda, tenhle ten zákrok. Neříkám, že to bylo správně, ale dneska, když hráč přijede po odpískání a dá někomu jako jenom zvedne hokejku do oblasti levá krku a už se to trestá vysokým trestem, tak je to podle mě teda špatně. Další věc, taky sleduji NHL a tam prostě, možná to Milan potvrdí, já tam nevidím ty pitomí skrumáže kolem branky, po každý odpískání, že se to mele. To tam prostě není. Tam hráč přijede k brance, zastaví se a pokud neseká golmana, tak ten obránce mu nic neudělá. Proč by taky? Já chápu, že vy chcete, ať toho soupeře bolí, ať mu dáte najevo, tady mi nejezdí, hele, tohle je naše území, všechno to beru. Ale ať to má nějakou kulturu, ať to má nějakou jako normu, nějaký mantinely, protože přesně jak řekl Milan, tam v ten poslední zápas Sparta Motor, každý odpískání, každá brzda u brankáře končila prostě melou, šarvátkou. Němeček tam podle mě ještě teďka cítí Jindra Abrul jako krční svaly potom, jak tam několikrát od něj dostal, že jo? Ale nechápu, proč se tohle děje, protože třeba NHL je lecos nebo není lecos, ale tohle tam fakt nevidím, tyhle ty neustálý mely a bitky u branky. Je rozdíl mezi agresivitou a zákeřností a zákeřnost teď převedl třeba Evgenij Malkin nedávno a i v základní části dostal 3 nebo 4 zápasy, že jo, proti Marku Borovickému. Nejdřív osekl a pak mu dal ještě vlastně právě taky tu hrazdu do obličeje a bylo tam krvavý zranění, já nevím, si bez pár zubů Marek Borovický, tak to už byla jako zákeřnost a tohle NHL umí potrestat a adekvátně a proto je to právě možná takhle střídně a správně nastavený metr. A já si potom jenom říkám, nevím, možná mám v tomhle růžový brýle, ale to jako nejde, teď určitě na nějaké nasazení těch rozhodčích prostě na to finále je, tak není možnost, aby Vladimír Schindler si s něma nějakým způsobem dal třeba ten videokol a vlastně nastavil i nějakou takovou agendu toho, jako jak pískat to finále, aby tam prostě nebyly ty obrovský rozdíly, které jsme v play-off viděli, jakože v jednom případě se pískne a naprosto miniaturní faul, no to ani nebyl faul na Formana v utkání Sparta Liberec, který prostě rozhodne ten zápas. Já jsem byl tenkrát jako celkem naštvaný, protože ten zápas mohl jít do prodloužení, mohl být jako skvělej a pokazala to tady tahle blbost. A pak tam jsou na druhé straně ty hrazdy, o kterých se bavíme. Takže není možnost prostě s těmi rozhodčími takhle nějak komunikovat a říct, hele, tohle budeme pískat, tohle nebudeme pískat a uděláme z toho pěkný finále, ať prostě, ať lidi jsou nadšení z plynulosti hry, ale zároveň i z té jako agresivity, ať to má prostě nějakou přímou úměru. Já si myslím, že to asi takový problém není, ne? Jo, to já myslím, že oni to i dělají, oni se jako scházejí, oni prostě o tom komunikují a vím, že prostě ty rozhodčí nejsou jako hloupí, oni to chtějí dělat. Někdy prostě se dostanou podle mě do stresu nějakého, kde prostě odpískají prostě v závěru nějakou blbost, jako se to stalo, jak říkáš. Prostě je to nesmysl, ovlivní to celý zápas. A já vždycky, že už jsem to říkal několikrát, prostě já hodnotím rozhodčí podle toho, jak pískali, podle toho, jestli ten zápas ovlivnili nebo neovlivnili. To je zásadní, jako si každý ten divák dokáže jako sám jako když na to kouká, si říct v hlavě, jako tohle to přeci je jasný tady, to, kdyby ho nevyloučil, tak oni nehráli přesovku a nevyhráli, jo. A tak dále, takže to si dokáže každý vzít. Ondra má pravdu v tom, že faul je vždycky faul. A já vůbec nebrojím pro to, aby se odpouštěly jako brutální věci, ale prostě ve chvíli, kdy rozhodčí odpíská, že hráč dá hokejku pod brusy při nějakým přešlapování, tak potom to musí pískat teda celý ten zápas. Prostě když je tam hokejka na noze, tak to prostě musí odpískat. Ty drobný přihákování, no to je prostě nejhorší, protože ten hráč, který je rychlejší, tak sebereš tu výhodu. Ale všichni se snaží to nějakým způsobem udělat. Ale zase podívejte se na Plekance s Pechem, který v té sezóně jeli několikrát sami na bránu a nejsou to nejrychlejší hráči. Jo. Je to o chytrosti, jak si ten hráč najede, co si tam udělá. Ale celkově jsem proto, aby prostě v tom playoff se ta hra prostě nekouskovala rozhodčíma, aby se ne každý detail, každý strkanec prostě bral za to, že se vyloučí. A když jsem teďka viděl NCAA, která je teda neuvěřitelně rychlá, kde ty kluci jako brusli nahoru a dolů, a tam třeba za tu první třetinu tam není faul, tam prostě v té rychlosti není faul, protože on by se tím faulem prostě zdržoval, jo. Takže to je fakt jako rychlej hokej, ale pak přijde to playoff, kde jsou přesně ty motanice v rozích, kde rozhodčí jako teď ještě to pravidlo přiblblí, o kterém jsme se bavili minule, že jo, to zašlapování puků, kdy oni to prostě nechají hrát, tak to v tom playoff úplně vybízí k tomu, aby někdo přijel a dal ti crosscheck ze zadu, že jo, nebo tě tam prostě někde vzal a to je to samý u té brány. Takže ne, že bych jako chtěl, aby rozhodčí nepískali,
ty zákroky, ale byl bych rád, kdyby to prostě nějakým způsobem citlivě, oni podle sebe dokázali zhodnotit a drželi prostě stejný metr. Jestliže pustí zápas, kde nechtějí, aby se hrálo do těla, tak to prostě musí vylučovat, pokud tam je ten faul. Ale taky máte rozhodčí, že on opravdu přehlídne držení hole nebo prostě přeseknutí hokejky a v zápětí tam fakt někdo škobrtne hokejku a on to vyloučí. Tohle to si myslím, že prostě by měli oni nějakým způsobem vidět a úplně jako vymazat to, o čem jsme se bavili na začátku. To znamená ty obránce, který zvednou hokejku a narvovám ji do krku, protože ten útočník fakt nemá šanci se bránit. Tam nemá vůbec, tam to je bez šance prostě udělat cokoliv. Ondřej Hnilica se ptá na tlak v této sérii. Nebojíte se, že když Sparta bude v sérii prohrávat, tak neustojí tlak, který tam na úspěch je, na rozdíl od Třince, který v úvozovkách nemusí. Ondro. To je podle mě jako výborná otázka. To si říkám přesně taky. Upřímně fakt si myslím, že ten, kdo vyhraje první zápas té série, tak vyhraje celou sérii. Když to bude Třinec, tak si myslím, že... Já si myslím, nevím. Podle mě ta Sparta to fakt tam bude znát trochu. Že zkrátka každý tam jako ví, i když ty hráči mnohý to nepamatujou samozřejmě, tak to 15-letý čekání na titul tam prostě je. A každý, kdo do Sparty přijde v posledních letech, tak vždycky říká na prvních rozhovorech, jsem tady přišel pro titul, chceme to vyhrát. Ty hráči to mají v sobě, nemusí tam být ani tlak zvedení. Jako já myslím, že Petrton a Jarda Hlinka si tím prošli sami a přesně ví, co je jako hráče Sparty, co je štvalo, co jim vadilo, co schování vedení prostě k ním nebylo dobrý, tak se tomu vyhejbají. Myslím si, že nejsou to ty, kteří by chodili do šatny a drbali ty hráče a ještě na ně vytvářeli jako další tlak, druhotný úplně navíc, protože ty kluci nejsou blbí a sami si jsou vědomi toho, kde jsou. Na druhou stranu, myslím si, že Spartě může hodně pomoct ta zkušenost a vědomí z toho, jaký je to jako vylízat se z krize, protože už si ji prostě v sezóně prošli a myslím si, že tohle třeba, když zase trochu odbočím, jako uškodilo Hradci, který prostě měl sezonu strašně jako easy, za celý rok neprohráli více než 2 zápasy v řadě a když ta krize na ně přišla proti Týbolce, tak se prostě složili a nedokázali se z toho vyrabat, protože ten pocit, tu zkušenost krize v té sezóně nepoznali, neměli ani jednou. Což může teď si myslím Spartě paradoxně pomoct a zase nemyslím si, že Třinec jako, že si říká, že nemusí. To asi Milan zná taky dobře, takhle to není, že nemusí. To, co bylo před rokem, před 2 a před 3, to je úplně jedno. Jako. Jsou ve finále a budou to chtít vyhrát úplně stejně jako ta Sparta. Takže říkám, myslím si, že se hodně jako naznačí první zápas, ale ta touha, to chtění je u obou týmů stejný, si myslím. Na druhou stranu, kde jindy by měla být Sparta psychicky silná než letos? Podle mě čtvrtfinále, semifinále, jak tak zvládla, ta série s Libercem byla samozřejmě těžká, ale nějakým způsobem prostě se netrápila, že by tam to bylo navíc zápasu a hlavně i v tom semifinále, teda samozřejmě i včetně Tomáška, ale ze 14 branek 13 branek dali ti stěžení klíčoví forwardi, ti, kteří prostě mají za sebou starty v reprezentaci, v KHL, prosazoval se jak Erik Torell, Horák dal nějaký branky, Řepík se už probudil. Tam je teď takový útočný arzenál, že i když jako Třinec bude hrát třeba trošku jako defenzivním stylem, tak jako kdy jindy ta Sparta má takovou sílu na to, aby to prostě i třeba po prvním prohraném zápase, aby s tou sérií něco udělala, aby ty další zápasy třeba vypadaly jinak a opravdu by to třeba mohlo dojít do toho 7. zápasu. Mají zkušený trenéry na lavičce a mají teď, že bude chytat asi Julius Hudáček, který prostě má taky zkušenosti ze slovenské reprezentace a z KHL a chytá dobře ten tým. Obrana je taky skvělá, dokáže podpořit útok. Prostě teď mi přijde Sparta celkem vyladěná a hlavně tu sílu i tu útočnou rozprostřela do 3 útočných formací. Jasně, Tomášek bude chybět, ale ta síla tam je. Tak si říkám, kdy jindy. No hele, ono je to tak, že já si už o tom přemýšlím jako delší dobu, jestli vůbec je schopná Sparta postavit ještě silnější tým, než má teď. Já teda nevím, jak rozpočet, jo. Nechci jako tady házet nějaký miliony jen tak, jo. Ale když se podívám na jakoukoliv jako pozici v té Spartě, tak nikdy nebyla takhle jako našlapaná hvězdama. My jsme si říkali, když si, ty mají manšaft,
Tak když srovnáme jakoby Mančaft Třince a Sparty, no to je prostě úplně jako na ty jména, je to úplně jiný jako level, jako ta Sparta. Prostě fakt jsou neuvěřitelní hráči, který jako by to měli zvládnout. Jo. A u Sparty si myslím, že udělali obrovský tah, když vzali Sobotku, který jako vizuálně vypadá klidně, je schopen hrát dobře defenzivně i dopředu. Prostě pro mě to je. A k tomu najednou přišli tady ty mladý chlapík a Tomášek a najednou prostě ten tým je prostě fakt našlapaný hvězdama. Já tam nevidím jako slabý místo. A ten Třinec, který hraje 3 roky plus minus se stejným týmem a vyhrává, tak teďka bude mít prostě co dělat s takovýhle jako hvězdnou pěchotou, která tam jako naskáče. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat a myslím, že se Sparta z toho nepodělá, ale ani Třinec. Prostě oni přesně vědí, co mají dělat. Oba dva ty týmy jsou to vyspělí hráči, který tam prostě narazí na sebe a uvidíme, jak to bude vypadat. Jo. Ale všichni očekáváme, že to bude prostě pěkný. Komu tady v této sérii věříte víc a jaký je váš tip na výsledek série? Milane, je z něho začít. No, já bych jako rád řekl jeden tým, ale neřeknu ho, protože můj tip není žádný. Já nefandím ani jednomu z těch týmů, nejsem jako fanouškem Třince ani Sparty, ale hrozně se těším prostě na tu srážku těch dvou systémů té hry. Jako, kdybych řekl, že vyhraje Sparta nebo Třinec, tak budu kecat, protože fakt je mi to úplně jedno. Tady já mám oblíbený hráče, ale jako, že bych ten tým nějak jako zbožňoval, jeden nebo druhý to ne. Takže já tady si nedovolím typovat, typoval bych, kdybych měl jít prostě do sáskový kanceláře a vsadit, jakože bych byl ten sáskař, což nejsem, tak bych prostě vsadil na Třinec. Jo. Ale bylo by to tak, že bych sadil tak 100, nedal bych ani 1000, jo, protože by to přijde, že jsem vyhodil prachy, protože to nedokážu odhadnout. Jo. A trochu pravdu má Ondra, který říkal, že hodně napoví ten první zápas. Ten podle mě jako, neříkám, že rozhodne tu sérii, ale hodně napoví o tom, jak to bude vypadat a jak se budou měnit ty strategie, až na sebe narazí. Ale fakt jako můj tip, nechtějte, protože já to prostě nedokážu odhadnout. Jo. No tam mám hráče, který sleduju delší dobu, ale že bych jako fandil těm klubům, to nefandím. No. Prostě sleduju hokej, který hrajou. Já jako z principu typu hrozně rád, mě to baví, jsem hravý, ale když jsme natáčeli taky i ve sportu studia ke čtvrtfinále, k semifinále, tak ke všem sériím jsem jako měl v podstatě jasno. Vždycky jsem jako ten typ vystřelil, protože jsem nějak si říkal, jo, takhle to fakt vidím, ale tady to mám úplně stejně jako Milan, protože já se fakt hrozně těším na ten hokej jako takovej a vlastně já fakt nedokážu říct, jako, kdo je pro mě favorit. Mám to i stejně jako Milan, že kdybych musel někoho říct, tak si myslím, že to zvládne Třinec, protože už je prostě v tomhletom zkušenější a z dlouhodobého hlediska, nemám to podložený nějakým výzkumem, tak podle mě jako vítězí obrana nad útokem v playoff. A myslím si, že ten systém a ta defenziva Třince prostě, i když ta Sparta má brutální ofenzivní sílu, tak si myslím, že to ustojí a vyhrajou. Tipnul bych si třeba 4-2 na zápasy, fakt doufám, že to nebude 4-0 a 4-1, chceme tu sérii, ať je prostě delší, ať je na co chodit, na co koukat, ale doufám, že to bude co nejdelší a co nejhezčí hokej, co nejlepší, no, uvidíme. No, jo, tak kluci to zhrnuli, já vlastně nevím moc, co k tomu dodat, ale já ty jsem typoval v každém podcastu, tak já už to asi musím jako dotáhnout, no, tak já bych na ten tiket dal teda asi jako taky Třinec, taky si myslím, že nakonec ten systém předčí ten útok Sparty a to jsme se tady vlastně bavili v předchozích těch odpovědí nebo předchozích pasážích tohohle podcastu, že chceme, aby to šlo třeba do těch 7 zápasů, tak věřím o ten jakoby krůček, nebo prostě trošku víc, věřím Třinci, ale tak jako já jsem se taky několikrát spálil, ale mě to nevadí, no tak ať se spálím, no, ale já to možná zkusím si tam sadit. Čímž jako nechtěl jsem, ať to vyznít, takže Sparta nemá systém, jako my tady chválíme za systém Třinec a za všechno, ale jako Sparta ho má už taky, ale prostě jako na oko a za ty roky už prostě ten Třinec je v tomhle jako fakt o kus dál. A jsem vlastně rád, když to zaonačím, že v Třinci pochopili, že nestačí si nakoupit jenom hvězdný mančaft a doufat, že se to jako vyhraje, že fakt, jak říkal správně Milan, tam jako, když se pojďte na soupisku, kdyby někdo nesledoval tady základní část a poslední roky extraligy, tak si řekne, no Ježíš Maria, tak to je, ta Sparta musí jako
zašlapat do země s těma jménama, protože tam na každý post najdete podle mě ve Spartě hráče, který je čistě jako individualita, je lepší než ten na straně Třince. Ale zaplať pánbů, individuality a zkušenosti historie nevyhrávají tituly. Sparta to taky poznala, že jo. Já nevím, to je 10 let zpátky, sezona 10-11, když jo, měli hvězdný manšaft s Brošem, Kratinou, Martinem Ručinským, Tonem, Hlinkou a všema a hráli o udržení, že jo, skončili 12. Takže to byl třeba mimochodem taky úžasný tým. Jak Milan vzpomínal na ty týmy v minulých letech, tak tenhle byl jako neskutečný. Ale souhlasím, že Sparta letos, třeba když to srovnáme s manšafty, jaké měla pár let zpátky, ještě pod vedením Petra Břízy a Michala Broše v pozici sportovního manažera, tak ta síla letos je neuvěřitelná a myslím si, že příští rok už tak silná nebude, protože co mám zprávy, tak i Karel Pražák jako majitel Sparty, ne, že bude šetřit, ale zkrátka teď opravdu si byl vědomý, že ten tým je fakt silnej, nasypal tam, co šlo, aby se ještě víc posílil, aby fakt jako ten titul letos klapnul. A řekl bych, že příští rok to bude trochu jiný. Být samozřejmě, nechci být zase dlouhej, ale uvidíme, jak to ovlivní pak příval hráčů z KHL, který bude velký. Myslím si, že Severani půjdou domů, ty jako to historicky daný, že Finové chodí do svý soutěže a nikam jinam nechtějí v Evropě. Uvidíme, co český hráči, uvidíme, co další, je tam několik i Slováků, takže těším se a jsem fakt zvědavý na příští rok na extraligu, jaká bude. Jsem teda úplně utekl, jenom samozřejmě klasicky, ale... Ne, hele, já ti, Ondro, naprosto i jako rozumím s tím, že opravdu jako vůbec nejde vyzdvihovat Třinec nebo Spartu, ale spíš jde o to, že se to fakt jako blbě typuje. Jako, pokud nejste fanoušek a jste prostě jenom ten, který na hokej kouká a který ho jako po něm píše nebo mluví nebo cokoliv, tak fakt se to blbě typuje. Jako vzít typ a vystřelit ho, to prostě je těžký tady v té pozici, když je nevidíte hrát. Ono, kdybychom tady ten podcast dělali po prvním zápase, tak už třeba budeme vědět víc a už budeme daleko líp to typovat, jo. Tady opravdu jako čarujeme a nevíme, jo. My ani nevíme, jak ty hráči budou vypadat, jak to všechno dopadne, zapadne a tak dále. Takže fakt jako tady to je i pro ty posluchače, kteří nás slyšejí, je to těžký prostě typovat. Není to alibismus, je to spíš o tom, že se snažíme to vidět nějak reálně a těžko se to prostě typne. Jen úplná drobnost vlastně k těmu přívalu hráčů z KHL, tak vlastně i na to švýcarská liga teď už zareagovala a teď možná mě Ondra opraví ze 4 na 6, no a zvýšila počet cizinců v tom týmu, takže možná opravdu bude víc prostor i pro ty hráče v té švýcarské lize, takže jako ten příval pořád bude jako větší, jo, do té české extraligy a bude podle mě kvalitní, ale prostě někteří ti hráči do toho Švýcarska pláchnou, už jsme se bavili, že jo, tak chlapík tam už má jako podepsaný a uvidíme, co třeba Tomášek, jo, ale ta, samozřejmě prostě kvalita extraligy bude velká, ale Švýcarsko na to takhle reaguje, takže i Švýcarsko bude opravdu velice kvalitní. A to, co jsi říkal, Ondro, o té Spartě, tak já myslím, že příští rok bude obrovský tlak v Pardubicích na to. Oni mají to výročí, ne nějaký, a budou chtít vyhrát titul, takže tam si myslím, že budou nakupovat, co to bude, hodně dobrý hráči, aby byli nahoře a aby hráli o titul, udělali prostě pro to všechno, aby tam byli. Tam jsem teda slyšel, že i jako Kačky jsou velice solidní, že tam do toho Petr Dědek jako šlápnul a i když některý hráči, třeba jako David Musil, že jo, ten ještě než začala válka, tak měl nabídky z KHL, ale jako pokud Petr Dědek přijde s nabídkou, která v podstatě dorovná nabídky jako pro ty hráče ze zahraničí, nebo takřka dorovná, že jo, vždycky je pro ty hráče pohodlnější zůstat doma v Česku, když mají jako ty veliký peníze, tak si myslím, že fakt jako nebudou muset ani někam odcházet. Totéž Tomáš Kundrátek, který by měl odejít z Třince do Komety, že jo, co vím, tak taky ta gáže, kterou tam dostal, tak je ohromná, takže jsem zvědavý, jak se s tím, který kluby poperou, kde jako ten apanáž trošku utáhnou a kde naopak tu šrajtofli otevřou ještě víc a trošku to prasátko zase rozbijou ještě víc, než bylo doteď, no. V Pardubicích je navíc obrovská víra, že ty už teď jdeš do té sezóny, už víš, jaký je cíl toho týmu, už přesně bylo vyhlášený přece, že jdeš jako pro titule, že nebo v finále a že pokud nebude finále, tak je to neúspěch. To je jako další možná téma, ale což jako někdy taky nechápu úplně tady to prohlašování těch cílů hned po skončení playoff. No a to je jenom taková jako
trošku rýpnutí a odbočka, je, že v Pardubicích nejdeš jenom za lukrativní smlouvou, ale přece víš, jako jak to příští sezónu musí dopadnout, nebo jaký musí být výsledek týmu. To mě taky většinou jako pobaví. Tak ať se dostaneme ještě k té slibované baráži v úvodu, tak pojďme na duel Kladna s Jihlavou, který začíná vlastně o den dříve než finále extraligy. A hlavní téma baráže je dané. Kladnu se natáhne čekání na soutěžní zápas od konce základní části po první utkání baráže na 40 dnů. Jihlava naopak prožila náročné playoff první ligy a ve finále udolala Vsetín 4-2 na zápasy. Petře, jak se podle tebe projeví rozdílný zápřah obou týmů v baráži? My jsme se většinou bavili o té pauze těch týmů, kteří jdou přímo do čtvrtfinále v extralize a ti, co bojují v předkole, tak tady je to jako ještě daleko markantnější a určitě se to nějakým způsobem jako musí projevit. Zase bude hodně zajímavý sledovat začátek série, protože Kladno prostě to čekání je opravdu dlouhý, to nastavení tam, to jako myslí, že prostě i hlava opravdu hrála ty playoff zápasy a Kladno se opravdu 40 dní jako připravovalo a čekalo, hrálo jako bez urážky, ale hrálo prostě víceméně pouťáky, hrálo 4 přátelské zápasy, dva s Kolínem a dva s Liptovským Mikulášem, to prostě jako to playoff opravdu nebo ty zápasy pod tím tlakem to jako nenahradí, takže možná ten začátek Kladna opravdu může být pomalejší, ale zase, když bych to potom nějak měl, když se bude na ty oba kádry, tak Kladno má za mě jako kvalitnější kádr a pokud jako vyloženě nevyhoří v tom začátku té série, tak jako papírově jako pro mě by to asi mělo být spíš jako na stranu Kladna, ale uvidíme. Prostě rozhodne ten začátek série, naopak jako Jihlava má užší kádr, sami to zmiňovali vlastně v Jihlavě a navíc to druhý finále ze Vsetínem, myslím, hráli na tři útoční formace, takže tam byly nějaká zranění nebo nemoc, teď už nevím. Takže i ohledně té šířky kádru by Kladno mohlo mít trochu navrch. Takže určitě se to nějakým způsobem projeví a může se to projevit třeba v nějakým pomalejším nebo vlažnějším nebo horším třeba začátku Kladna, takže uvidíme, jak to bude v těch prvních zápasech. Já si myslím, že jako je ohromný mýtus, že by to mohla být výhoda. To jako nikdy v životě výhoda být nemůže, jako mít 40 dnů volno, stát, jako, vemte si, fakt reálně ty hráči mohli na dovolenou odjet, dát si 10 dnů prostě u moře a pak se vracet, jako v podstatě do nové sezony. Brutálně těžký a nikdy v životě to nemůže být pro nikoho výhoda, jako. Žádný odpočinek není, vy víte, co vás čeká, jste nervózní, jenom trénujete, jak říkal Petr, jo, ty pouťáky, to prostě to nenahradí, byť může vám říkat trenér, co chce, ať do toho jdete naplno, ale každý se hlavně jako nechce zranit, že jo, před tou hlavní fázi sezony. Včera byl první zápas baráže o šanci ligu mezi Šumperkem a Táborem. Šumperk byl ve stejné situaci, stál měsíc, stáli, myslím, že 28, něco takového, 4 týdny nehráli, stáli, no, před polovinou zápasu prohráli s Táborem 0-3, že jo? Byli úplně prostě jaloví, nejeli jim nohy, trvalo, než se do toho dostali. Nakonec to teda druhou půlku zápasu zvládli skvěle, vyhráli se 4, otočili to, ale dostali se do toho naštěstí pro ně hrozně rychle. Já myslím, že bude hrozně záležet na tom, jak rychle se do toho zvládne dostat Kladno, protože po té pauze to fakt žádná strana není. A vlastně souhlasím s Petrem v tom, co řekl. Jihlava nemá za mě tak kvalitní kádr, tak široký kádr, ale bude rozehraná. A je jenom otázka, jak z toho zvládnou vytěžit a kolik zápasů hlavně díky tomuhle třeba zvládnou urvat. Ale pro mě je taky favorit tý baráže Kladno. No to si řekl dobře s tím Šumperkem, protože to je pro všechny posluchači, kteří budou ten, na to čekat a budou to sledovat, tak přesně to je věc, která se dá jednoduše tak na tom popsat. Jo. Prohrávají 3-0 před půlkou, pak teda dají dva góly, chytnou se a najednou prostě ten zápas otočí, protože ten kádr je lepší, jo. To je bez debat. A v tu chvíli se to srovná. To samé se dá očekávat od toho zápasu Jihlava Kladno. Tam u toho Šumperk s Táborem, tam kdyby Kohut nedal ten jakoby gól na 3-1, já nevím, 28. minuta, tak by a oni to vydrželi 3-0 do začátku té
poslední třetiny, tak už to třeba nějak ukopou. Jo. Prostě bylo to vyhazovat a už třeba ukopou první zápas, ale jakmile se to srovná takhle rychle, tak pak s ním mají problémy. A to samý podle mě bude Kladno. Kladno má prostě lepší tým, má tam golmana, všechny věci, které prostě mají být. To, že v extralize nestačili, je jiná věc. Myslím si, že v té baráži by to měli zvládnout a měli by být týmem, který to od začátku jako, bude ovládat. Vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo štěstí. I přesto, že její hlava je fakt silná. Co říkáš, Milane, na to, že byl na kladenskou soupisku dopsán 44-letý asistent trenéra Jiří Burger? A já se k tomu snad ani nechci vyjadřovat. Já jsem úplně vždycky tady z toho vyřízený, protože mně to přijde, když někdo nechce zapomenout, že už nehraje a furt se chce někam vracet a furt se někde jako pomáhat. Je to daný taky hodně tím, že prostě hraje tam Jarda Jágr, který mu je 50, že jo, a ty lidi mají pocit, že když jsou na tréninku, takže tomu vypomůžou. Já na to mám prostě svůj názor a vůbec nechápu ty lidi, proč to jako dělají. Nerozumím tomu. I přesto, že to je skvělý hráč a jako mě vůbec nevadí ten člověk, jako typově, on trénoval chvíli dorost, byli jsme tam proti sobě, nemám s ním jako vůbec žádný problém, jo? Aby to nevyznělo tak, že jako mám něco proti Burgerovi, ale prostě já vůbec nechápu, kam se furt ty hráči přes 40 jako tlačej. Když už nehrajou nějakou dobu, proč? Jako, jaký to má smysl? Tyhle? Kdyby se prostě vrhli na něco jiného, protože ještě mají spoustu let a umějí spoustu věcí, tak to chápu, ale jako vracet se zase zpátky do hokeje, jenom protože že tak jako vypomůžou, tak to mě... No, nechápu to. Pro mě to je úplně nepochopitelné. Sportovat prostě mají mladí lidi a lidi, kteří jsou v tomhle věku, tak mají dělat úplně jiné věci. No, přesně to ukazuje na situaci na Kladně. Romír Jágr nedávno vlastně sám přiznal, že to, jak vypadá mládež na Kladně, je i jako vlastně i jeho ostuda. Takže protože tam bylo vysvětlení, že Jiří Burger bude dopsaný i z toho pohledu, aby měli širší soupisku, širší kádr, protože nemůžou využít hráče na střídavý starty. No, ale tak právě, kdyby ta mládež stála za něco, když tak řeknu, nebo by prostě byla kvalitnější, tak to se to doplní prostě o ty hráče z mládeže a ten počet těch hráčů, aby měli teda širší soupisku pro tu baráž, budou mít taky. No. Takže to možná tak trošku jako dokresluje. Nemusel by se dopisovat Jiří Burger, ale mohl by se dopsat nějaký mladý kluk. Nebylo ti, Milane, nabídnuto, jo, abys ještě naskočil, tobě je taky lehce přes 50, že jo, teprve, takže by se třeba naskočil. No, že bych ještě šel hrát, jako jo. Já jdu dneska hrát nějakou srandu do Mělníka a už teďka se toho bojím, jestli mi to vydrží záda, jestli celkově to zvládnu. Ale říkám, jako to jsou fakt jako kluci, kteří se mnou hráli, nebo jsme hráli proti sobě a myslím si, že prostě přijde doba, kdy ten člověk má dělat něco jiného a ne se furt vracet k něčemu, jo. To vracení se a já pomůžu. Má pravdu trochu Petr Musil, že opravdu to Kladno, tak jak vychovávalo hvězdní hráče dlouhý leta, tak teď se to tam úplně rozpadlo. Jako. Ty mužstva prostě nejsou, nemají hráče, přestože tam pořád na takhle malý město je PZK a Poldovka, nebo teďka to jsou Rytíři, tak prostě nemají ty hráči, kteří by tam hráli. Pro mě to nepochopitelný a asi pravděpodobně se taky Jaromír Jágr bude muset zamyslet nad tím, jak funguje ta mládež jako celek. Jo. Proč to tam není, proč to není a asi to bude muset dát někomu, kdo to bude řešit a prostě bude o tom rozhodovat, aby to dostával někam do té vyšší úrovně a nějak se k tomu dopracoval. Protože bez té mládeže to dneska jako fakt nejde. Platit 25 hráčů není úplně ideální. No. Ještě jestli můžu já položit dotaz, já jsem si vlastně vzpomněl, že ty jsi hrál taky, že jo, baráž za Ústí. Před hodně lety. Mě zajímají ty nervy, jako jestli ono, protože vypadá to jako nějaká série, jako v playoff, ale asi to i ty hráči vnímají úplně jinak, že jo? Když hraješ prostě o ten život, jako za mě ty nervy musí být nepředstavitelný, že prostě spadneš a budeš podepsaný u toho, že ten klub po letech zase půjde jako do pralesa, protože tak prostě ta první liga u nás je vnímaná. Hele, všichni mě jako vnímají jako průměrného hráče, který vlastně nic neuměl. Já vždycky říkám, jo, to máte pravdu, i když tam na Spartě na mě křičí ten pán, který má IQ tak 47, tam vždycky na mě pokřikuje. Říkám, ono se to těžko jako vyjadřuje zpětně, jak se člověk cítil a jak, co uměl a neuměl. Dneska, když to vidím, co všechno ty kluci uměli, říkám, já uměl tak polovinu toho, co uměl oni. Ale ty nervy jsou pořád stejný, jo.
Prostě já jsem hrál baráž s Jihlavou proti Kralupům u paráka z extraligy a hrál jsem o ty postupy, takže jsem to hrál tak i tak. Jo. Prošel jsem vlastně všechny ligy, hrál jsem druhou národní, hrál jsem prostě první národní, se to tenkrát jmenovalo, hrál jsem extraligu. A opravdu největší nervy jsou v tom paráku, když hrajete jakoby dolů. Když postupujete, tak chcete vyhrát a tu motivaci máte obrovskou a jste tam s týmem, který vyhrává a jdete nahoru, ale když jste tam jako nahoře a máte spadnout dolů, tak ty lidi, ty hráči, někteří se opravdu bojí hrát. Já jsem to už jednou vyprávěl, prostě nám se stalo, kde Beďa Ščerban z Vyhlavy, když jsme hráli padáka s Kralupama, což nebylo, tam byli kluci ze Slávie v Kralupech, tak prostě na něm bylo normálně vidět, že ho to jako nervově, že ho to nervově zžírá, že by s tou Jihlavou sestoupil. Jak jí měl rád vnitřně, tak to prostě na ty lidi má dopad. Stejně třeba na mě měl dopad zápas, kdy jsme hráli o postup ze Slávy do extraligy. A já jsem prostě v tom zápase rozhodujícím, kde na Slávy bylo prostě miliarda lidí, nadspaný zimák. A já jsem byl úplně strašný. Prostě jsem v tom zápase byl děsnej, protože mě to psychicky sežralo. Jako. A to si pamatuju, ty nervy, který člověk má, a vím, že je to hrozná ostuda. Pro každého toho hráče sestoupit je hrozná ostuda. Jo. Protože nikdo se nechce podepsat pod sestup toho klubu. A komu je to jedno, tak kecá. Jako. Protože to já si nemám představit hráči, který by jako šel v klidu a hrál o sestup. Takže ty nervy, tak jak říkáš, to jsou hrozný. A ještě když tomu klubu máš jako vztah, tak o to jsou ještě větší. Jo. To prostě je neuvěřitelné. Já si nemám představit, že ten já, kdyby tam přišel, nebo ty kluci, kteří tam hrajou, ty kladeňáci, kteří tam vyrostli a šli by tam úplně v klidu. Jako. Ty budou fakt, jako, než se ta série začne, tak jak jsi mluvil, každý zápas, každý trénink, jsi prostě trošku v nervech, že hraješ v opadáka a nechceš se podepsat po pát Kladna. Jo. Takže je to hrozný. Je to hrozný pro všechny posluchače. Jako, je to nejtěžší fakt série, která je, protože playoff extraligy je vždycky o tom, že nechceš prohrát a když prohráš, tak se vlastně nic neděje. Ale tady to může být prostě tristní pro celý ten klub a ty to tak vnímáš. Takže nervy jsou obrovský. Díky. V pikantní pozici bude Viktor Ujčík, který jako šéf disciplinární komise České hokeje a zároveň tedy trenér Dukly bude právě kvůli střetu zájmu rozhodovat jen o trestech ve finále extraligy a baráž si vezme na starost další člen komise Tomáš Jelínek. Milane, jak by podle tebe měla do budoucna fungovat extraligová disciplinárka pod tou nadcházející zprávou APK? A máš informace, kdo by Viktora Ujčíka mohl v té pozici nahradit? Nemám. Ještě jsem vlastně o tom s nikým nemluvil, takže nemám informace a já si myslím, že prostě to není šťastný řešení, když to řeší jako trenér. A je úplně jedno, jestli tam je Viktor Ujčík nebo někdo jiný, ale prostě myslím, že to není úplně dobrý. Nevím, jakým způsobem tam všichni se scházejí, nebo přes videa, nebo si to komentujou, asi k tomu má vždycky nějaké povídání rozhodčí, tam o těch přestupcích a tak dále. Ale někdy mně přijde, jako kdyby ty lidi ten zápas neviděli a vlastně hodnotili jenom ten jeden zákrok. Jako v kontextu toho zápasu mi někdy přijde, že ty tresty jsou neadekvátní. Tím nechci říct, jestli to dělají dobře nebo špatně, ale jsou prostě neadekvátní. Jako kdyby viděli jenom ten zákrok, podívali se prostě minutu předtím, minutu potom a pak prostě vyřkli ortel a váš stop nebo dva, nebo tři, nebo pět, nebo to je úplně jedno, ale vlastně hodnocení toho, proč se to stalo, jak se to stalo, z jakých podmínek se to stalo, tak to tam někdy nevidím. Jo. Proto mě třeba strašně vytočilo to, jak zranili na Spartě Kvapila a ten hráč dostal, myslím, dva zápasy nebo něco takového, kde tam přijede ze střídečky, dá mu prostě crosscheck ze zadu a dostane dva zápasy a pak prostě v nějaký, to prostě není adekvátní, když tam jede hráč, který vůbec nehraje a prostě někoho zraní a zrakví ho tak, že frajer už pak nehraje. A tím myslím, že tohle to by měl dělat člověk, který jako se na ty zápasy kouká, věnuje tomu spoustu času a je taky za to nějakým způsobem zaplacený, aby v kontextu těch rozhodnutí a toho zápasu dodal takové, já nevím, jak bych tomu řekl, ale jako pozadí toho zákroku. Jo. Že někdy zákrok, který je, řekl bych, jako hraniční a všichni říkají, to byl ostrý zákrok, tak v kontextu toho zápasu vypadá úplně jinak.
Já bych jenom právě doplnil, přesně jsem chtěl říct to, co řekl Milan nakonec, že tuhle pozici by měl dělat člověk jako na full time, podle mě, na plný úvazek. A Viktor Hučík to dělá, jako na druhou stranu může mít výhrady, ale všechna čest, on to dělá za totální almužnu prostě, on za to má fakt jako pár korun a to, co musí jako poslouchat ode všech stran, je prostě i pro něj často jako dost přísný, až jako nezasloužený, protože je to hrozně nevděčná pozice, někdo to dělat musí a on je vždycky ten, který je pod tím verdiktem podepsaný. Jo? Vždycky to je prostě jde na jeho bedra. Já teda taky netuším, kdo to bude dělat, ale fakt jako si přeju, protože ty prachy se tady kutálí všemi směry úplně různě a zrovna tohle je podle mě tak důležitá pozice, že na to by se měli jako ty kačky najít a nějak to jako vhodně zaplatit, aby ten člověk opravdu to dělal pořád, protože jak říkal Milan, on Viktor na to nemůže mít jako při té fázi, v jaký je sezóny, že jo, prostě on jde do baráže hrát o extraligu, on se podle mě věnuje maximálně jako i hlavě. A teď si představte jeho pozici, přijde domů jako po zápase, teď se s tím Vsetínem, hned musel sednout k počítači a koukat se na ty zákroky, jako pitvat je, no. Jako nezávidění hodná pozice a o to víc je to teď podle mě jako vidět, všichni to teď vidí, že to musí být jako někdo jiný a ne trenér, ať už ať hraje první ligu, je to prostě špatně, jako. Má to být full time práce. No já teda ještě k tomu řeknu, já jako fakt vidím strašně hokeju, jo. Myslím, že jsem to počítal, posílal na ten, někde se dostávám třeba k 360-350 hokejům, který vidím za sezónu. A manželka na mě naštvaná, že jo, protože když jsme náhodou na chalupě a tak, abych prostě viděl víc těch hokejů, tak sobota, neděle si pouštím dopoledne ty zkrácený záznamy na Nova Sportu NHL, kde nejsou třetiny, protože to strašně pomáhá v tom, že vidíte ten zápas. Ale pak si uvědomíte, kolik času tomu prostě musíte věnovat. Jako. Pak až si uvědomíte, kolik času to sežere, abyste to viděl, abyste viděl ty zápasy. To je prostě neuvěřitelné množství času, který sedíte u hokeje. Jo. A to prostě tady ty lidi podle mě jako úplně nejsou schopní. To fakt musí být člověk, který to jako vidí, protože jako opravdu vzít jeden zákrok a říct, tohle to je prostě na stopku na zápas a ovlivnit celou sérii třeba v playoff, je jako jednoduchý. Tam vyloučíte hráče a nebudeme s ním samovat, když tam loni Miloš Hořava byl steklej, že prostě Augusta a s Účíkem se znají, že jo. A ovlivníte třeba tu sérii. Takže já si myslím, že tohle to, co říká Ondra, je prostě jasný. Tam by to měl být člověk, který ty hokeje vidí a já sám vím, kolik to stojí času. Prostě to je neuvěřitelný množství času sledovat zápas, který není zkrácený, ale vidět aspoň to gro, abyste měl představu o tom, jak ten zápas postupoval, jak byl náročný prostě i pro ty rozhodčí, který to nějak píská, kde jsou nějaký zvraty a tak dále. Jo, takže to je prostě neuvěřitelný a neumím si představit, že by to někdo jako dělal za 12 tisíc a ještě mu tam lidi nadávali, že je hlupák, protože to vidí úplně blbě. Že? Jak tedy, když se vrátíme do té barážové série, odhadujete výsledek mezi Kladnem a Jihlavou? Podaří se Kladnu udržet extraliga, Milane? Podaří. Já myslím, že jo. Kladno má dobrý tým. Výjimečný hráč na Kladně, kterýho si tam vzali, byl Plekanec. Je to prostě fakt jako super, super hokejista, který se ukázal, že to umí, je skvělé na tom, dokáže vyzvihnout hráče, který s ním hrajou, ještě o level vejš, dokáže bránit, dokáže útočit, dokáže něco vymyslet. Bou přes moji velkou kritiku, proč neodstupuje z brány, tak odchytal tu sezónu celkem slušně, pomohl jim, mají dobrý obránce, celkově to je tým, který by měl tu baráž zvládnout, i když Jihlava je schopná hrát famózně, je schopná hrát velmi dobře v útočním pásmu a dobře bránit, ale nemá tolik dobrých hráčů, který má Kladno. Já bych se asi opakoval přesně v tom, co řekl Milan. Myslím si, že na jeden zápas se Jihlavě zblázní Žukov, takže jeden zápas Jihlava vyhraje a skončí to 4-1 a ta série pro Kladno. No ale taky to vidím tak nějak podobně 4-1, maximálně 4-2 a Kladna, co se o té kvalitě bavili a je tam prostě výhoda, že to není jenom o těch stěžejních hráčích, ale že se tam vlastně vytvořila i skupina hráčů, jako Nikolas Hlava,
a Kubík a tak dále a prostě z tohohle pohledu třeba, když si vezmeme tu ofenzivu a pak samozřejmě už zmiňovaný golman Bau, který je jako za mě prostě asi kvalitnější, než to bylo minulou sezónu, tam chytal vlastně Košarišťan, myslím, jestli se nepletu, takže prostě mají i výborného golmana, ten kádr je kvalitnější a mají větší jako palebnou sílu, takže si myslím, že to Kladno taky zvládne. Jak jsem říkal, třeba 4-2. Tak z dnešního Hockey Focus podcastu už je to všechno. Milane, Ondro a Petře, díky moc za dnešní debatu. Tak děkuji. Díky. A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu čtsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn.